Asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přisát, že to byla sebe. Thank you.
Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínalo se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. Vito, dobře, že jsi tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je, teda byl debil. Kšeftoval s drogama, s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrda. Se žluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinči. Už vyhrožujou Vinčimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přísahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Teď zkusím Giuseppeho.
Ten ví ovšem, co se ve městě děje. Dobrý odpoledne, pane Scaletta. Fajn, pane Scaletta, tady to máte. Zase brzy přijďte, pane. Co bych dělal bez dneška od vás? Giuseppe, hledám Joea Barbara. Nebyl tady dneska? Ale vy to. Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinciho. Prý si s ním chtěl pan Vinci promluvit. A nevíš, kam mohl jít? Netuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím. Ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinci moc nevycházíme. Čo, nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, vy to. Dobrý večer. Dej na sebe pozor.
a sledujeme pachatele nehody. Potvrzuju. Ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapi. No, ten má teda prostrach uděláno. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A žádný blbosti. Barmana strašně svrbí prst na spoušti, že jo? Nejsem ozbrojený. Fajn, tak co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Prý ho sebralo pár vašich chlapů. Možná. No a co se to snažíte, nic mi vám s Joem neudělali. Pan Vinci si myslí něco jiného. Chtěl, aby mu někdo něco vysvětlil a Joe se teď snaží. A když už ses zastavil, co kdyby ses k ním připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. Ou, do prdele. A jak se vede, jo? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat? Nemám důvod? Nemám důvod? A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašíleli. Všichni servou jako blázni. A teď mi ti šikmoci mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý, takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak do toho, poslouchám. Pane Vinci, hele, já fakt nevím, co se tady děje. Věřte mě, já ani Joe s tím nemáme nic společného. To jsem nechtěl slyšet. Jo, no, to není náš problém, protože my o tom nevíme ani prd. To je smůla. Konečně! Nemáme moc času. Musíme něco udělat. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Dobře. Raz, dva, tři! Raz, dva, tři! Znovu. Raz, dva, tři. Hajzle, odporej k sindle, tak pojď ty zmrde! My killers! My killers will not take no for an answer!